Takže čau lidi, vítám vás u našeho dalšího videa. Dneska jsem tady společně s Damajzem. Nazdar. A tenhle díl vlastně bude pokračování na předchozí díl ze série Don't Starve Together. Můžete se na něho podívat, ale většina jste se už na něho podívali. Takže já jdu tady začít. Tak jedna věc, co jsem chtěl ukázat, Juris poza mnou, jestli mě vidíš. Možná. Kde? Tady jsem. Tomu se jako říká, že bird trap. A jakmile tam vložíš semínka a půjdeš o to trošku dál, tak sem tam za čas do toho přiletí pták. No, teďka skoro, kámo. Ještě kousek. No a jakmile tam vletí, tak se jakoby chytí. Počkej, postup trošku dál, Jirko, pojď. On se chytí do té klece. A já tomu říkám party hard, ano, tady je party hard. Já tomu prostě říkám, no tak, už se začne tam úplně. A ty ho máš? Klikovat. Ano, já toho ptáka mám v kapse. Aha. A co No a já toho ptáka buď zabiju, nebo vytáhnu a uvařím. To je lepší. Tady je murder, tak já ho zabiju, jako murder, ano, řekla jsem to dobře, murder. Posekáme ty stromy tady, nebo posekáš, že? Jo, já teďka dojdu na jo, tady je super, nice. Jako ty, co jsme zasadili, jo? Ptáci dropují semena a ty, když ty dáš do toho, tak potom toho ptáka chytíš. Hej, tak já posekám ty, co jsme zasadili, jo? OK. Hej, zase to je pták. Mám ho. Co s ním? Dám murder? Dej mi ho. Nebo ho zabij a dej ho do čestky. OK, tak a jako to je jenom cool gear, jo? No. Okay, Tam prostě zabij ho a dej ho tam do toho. Tu dobu, co jsme tu nebyli, se tady respawnilo dost věcí, což je podle mě veliká výhoda. Hej, máme plnou čestku, jo? OK, tak v pohodě. Tady vezmu nějaký grás. Že grás je potřebný. Tak, to je hodím. Já si asi půjdu dělat batoh. Jo. Ty? A taky, ale... Juris, když tak to posekej, aby to toto. On mi došla sekeru. Backpack. I got backpack. Když já měl potom vidět taky. Zastav to semeno. Jo, kde je ta čestka? Ona už je plná právě. Yes, další. O to nějaký jinčí. Červený. Musíme ho rychle sebrat než toto. Jirko, hodíš mi toho ptáka? Já ho nemám, já jsem ho uvařil. A To co uvařil? No však jsi říkal, že ho mám uvařit. Ne, já jsem říkal, že můžu do šestky. Aha. Hele, vypadni. Tady prase, on nám tady chodí žrát. Potvora. Kámo, pojď sem, to tu nebylo, hej. Pojď za mnou. Počkej, já sekám. Tady něco vyrostlo, a mi se to nelíbí. Už jsou tady divné věci, Jirko. Potřebujeme buď ještě dvě masa, nějak. Na co? Máně, sprosťáci prasata chodí, ok, já mám dvě masa, aha, ok, tak já jdu dělat masovky. Proč si to snědl, debil? Sorry. Zase udělám na masovky, no já jsem to snědl. Ale další. To jsem prostě jsem tam prostě mám. Co to je? Tady se dá vařit více věcí. Jo, čekej Jirko, já ti to hned ukážu. Teď vysvětlím, co se tady dělá. Já počkej, já jdu ještě. Takže, přijdeš tam, nesmačkneš právě tlačítko, protože to sní prostě. Takže dáš to tam. Proč to zase sní? Jako více věcí tam dáš, jo? No, nemáš maso nějaké? Ne. Nebo houbu? Do to česky, ne, nemám. Houbu potřebujeme. Respektive ty. Já vezmu tuhle houbu. Tak, red cap. Proč ne? To hodí. Nemačkej pravé tlačítko myši. Jo, připomeň mi to. Jo, nemačky, právě. Ne! Já nevím, jak se z toho vyjíždí. Jo, už se to vaří, ok, nice. Hej, nám se tady sekl pták, aha, už nic. Už se strachoval, že se nám tady sekají ptáci jen tak. Hej, jak se to...
Jo, aha, Já to jdu já vykopat. jsem tabem za tabulku a já jsem teďka tak 5 minut nevěděla, jak ji vypnout. Hej, masové kuličky, pojď sem, Jirko. Já počkej, už běž. Nic, já tady schořel ten les. Jsem trošičku... Domácí masové koule u pankaka. Jirko, máme tu i oheň. A já potřebuju ho... Ulala. Já- Ulala. Kámo, to dává úplně moc životu. To jsou koule života. Ptáků života. Takže... Prostě anatomie našich koulí. Přiletí pták, zabiješ ptáka, přiletí další pták, zabiješ dalšího ptáka. Yes, Já mám bych- backpack. Já si udělám kompas. Tak, tady toho roste hodně a taky se to hodí. Kolik toho je? Já pak něco půjdu otestovat, až bude ráno. Když tak, Jirko, Počkej. běž nasekat Ne. nějaké dřevo. Jo, už mám jich hodně, mám 20 dřeva. Hej, nemám začít dělat ten vál. Hej, to bych chtěl hromosvat. Science. Hromosvod, hej, to by fakt. Víš, co by to taky chtělo? Aby přestalo pršet. Já jsem docela nervózní. Tady, když Lightning prší. Rod. Potřebuju ještě tu jednu. Potřebuju 2 goldy a Já, jednu je tu gold, jednu. máš kolik máš goldy? 2. Já, 2 goldy? Jo. Ty máš 2 goldy. Jo, a ty? Já mám 1. A škoda, potřebuje oči. Ne, to, aha, to je pírka, to není čili papučka. To je rozdílno. Hele, tady je pták, on spí. To ho zabil. Takový vrah, tyjo. Prostě, ale pták, nebyl ho zabít. Hej, můžeme udělat tom farmu, ale potřebujeme ty hovínka. Tak to budeš dělat ty. Ne. Já se v tom mačkat nebudu. Vál potřebuju. 2 prkna a rope. Aha. Rope můžu udělat, ale jenom jedno. Tak. Potřebujeme... Let mi spočítat to. Kamo? To je voda. Takže straight napravo půjdu. Chceš něco totiž vidět? vytvořil, já jsem udělal, co? Děj se. Oh, Počkej. Tak. a co teď? Potřebuju alchemy engine. A to nemáme. To je science a tady. Tady už jsem to Potřebujeme dělal. 2 Tady jsem- motorky. Kamo, nemáš cutstone? A stone. To je takové... Ne, ale můžu jít na, já jdu teďka na výpravu menší. Takže Já potřebuju 3 a já zkusím udělat wall. A teďka to asi kašlu. A počkej, já to pořád mám. Já jsem si koupil fishing rod, teda koupil. Čemu ten Já jsem si udělal alchemy engine. Aha, tak to my nemáme teďka tady. Já potřebuju 4 prkna a potřebuju ještě jeden ten alchemy engine. Potřebuju 2 zlata. A budeme mít alchemy. Takže jedu na to. Jdeme hledat. To jsem ještě nebyl. Tady jsou ty úly, počkej, tady bylo hodně to trávy, a tady. Potřebuju opatrně sem. A dál už ne. Včely! Ježiš, co to bylo? Kámo, tady se postavil. Tady je takový bílej. To mě zabilo. Jdeme pryč. No my to možná budeme muset startnout znova, Jirko, protože mě to zabilo. Já jsem tady sekal najednou, tohle to se Jdeme postavilo. dolů. Ano. Mě neumírej. Já se můžu respawnout, ale bude to trošku trvat. Do něj. Po mně je.
svět se resetne za 113 sekund. A, už se resetnul. OK. Takže Tak jdeme jdeme, znova. pánové, tohle to byl menší fail. Zabil nás strom. To byl na strom. Já prostě jdu, ne, sekám stromy a najednou tomu stromu narostou nohy a já, co se to děje, ne? On přijde, dá mi jednu facku a je po mně. Jednou já jsem měl zabil na 2. Já jsem měl 28 životů, že jo? Aha, tak to jo. Já jsem měl 100. Víš proč? Já jsem takhle procházel lesem a najednou to kolem mě začalo všechno hořet. Hej, tak já jdu za tohle. Takže já jdu za... Já jdu to samé. Budeme 2 vyznové, zkusíme. Uí. OK, od začátku, I guess. Oh, to je Takže strom. dobrý den, dámy a pánové, my vás vítáme u prvního, vůbec ne jako, že druhého, prvního dílu Nové série našeho... krtek. Nová série krtek. Nová série krtek, přesně tak. Tuto sérii si budete hodně užívat, protože série krtek je nejpopulárnější série. Ze všech. Ne, opravdu. My si A to mám maso. pravděpodobně teďka to stihneme, pozbíráme věci, které jsme měli tak trošku předtím a budeme zpátky. Takže zatím.